Nahrávej to. Jo, už to nahráváš? Tak dělej. Nahrávej to. Ano, a nyní vám ukazuju 80 kg masa, kosti a taky přichází FBT, přichází fantazie, přichází bratrstvo a tady tohle to je tady. Teď přítomně k vám všem mluvím. Ozvěte se a věřte. Nevěřte ničemu jinému, než tomu, co něco vám ukážu. Varta. Baterie Varta. To, co v ní je, to už dávno není. Je to vybité. Mám tady pokus. Jo, moment. Nahráváš to, jo? Ano. Nahráváš to. Musíš se spát. Jestli mě nepoznáváte, já poznávám vás. Vidím zhruba 40 metrů do dálky a 20 metrů do výšky. Letím právě do Johannesburgu pro rohlíky. Zapomněli jsme máslo, tak se vracíme po 12 hodinách letu. Kde jste? Odpočiňte si. Začíná jízda. Odpočítáváme. Odpočívejte to. Jedem. Sleduješ to? Sleduješ to? Yes. Noha. Levá. A teď. Uvidíte. Pojď sem, bracho. Hej, bracho. Svíce. Je tohle ještě vůbec svíce? Proč nemá svíce svoji vlastní baterii? Podívejte se až do konce. Ne mého konce. Nemám paruku, abych vypadal jako nějaká přitažlivá brunetka. Ale prostě máte před sebou profil i zuby dobrý, všecko v pořádku. Nevíte tady o hodně věcech, ale prostě je to síla. Co je síla? To tak mám rád. Budu mluvit před miliony lidí. Před 100 000 dětí. A všechno závisí na tom, jak se uvedeš. No. Mám dýchací průvod. Co? Podívejte se na tohle. Dýka z 12. století, kterou jsme našli pod zemínou, která už dávno měla být zpracována. Podívejte se na ty tvary. Nebudu vám říkat, že je to z 12. století, ale každý odborník pozná, že jsme s tím krájeli pizzu. Má to zuby.
Co je snazší? Snazší je se předvést jako kultivovaný člověk, nebo je snazší mluvit a říct si, tyhle, já strašně špatně vypadám. Co tu máme všechno, ty pičo? Jo, podívejte se, každý z vás může vyhrát tuhle výhru. Co to? No, zaber mě, spíš takhle. Jo, typický vůdce. Vidíte to? Vlasy, zaber vlasy. Jo, ty vole, jo. A tady vzadu, kde to je? Našel jsi to vzadu? Tady by mělo být někde. Jo, tu? Co to je? Tady někde. Vidíš to? To. Mám tady šedivou mapu. Co to znamená, to nevím. Ale jelikož se vidím ze zadu i z boku, za mnou je prostě sklo. Neviditelné sklo. Procházím jim denně a v noci ho vůbec nevidím. Teďka si zavážu oči. Sledujte. Spousta lidí si myslí, co tímhle chci říct, ale podívejte se na to. Je to levné, jestli můžeš na to najet. Jo, je to levné, má to styl a je to praktické. Není to tak drahé, jak uvádí výrobci. Jo, je to asi tak 100krát předražené. Protože máte tady obloukové, podívejte se. Pro menšího člověka by to mohlo být klidně i rogalo, záchrana života. Pro mě už by to mohlo být jenom maskování v ukrajinských táborech, jo. Kam se právě chystám, no jak bych to řekl, chystám se tam, změním to tam. Vím, že to tam změním a začnu s tím hned teď. Co potřebujeme? Potřebujeme sponzory. Jak bych to řekl, nechceme prachy. Chceme všechno, co má hodnotu. Všechno, co má hodnotu. Tady vám napíšu telefonní číslo. Je šifrované. Sledujte ten papír. Já vím, nic se nemění. Život je jedna velká hra. Ale to, co se děje, to musíte vidět. Já vám to ukážu. Jdu pro to. Nahraj zatím, prosím tě, tady tu krajinu. Jdu pro to. Tady je to. Podívejte se. Vidíte? Během chvíle jsem měl nohu kratší než tu druhou. Jak si můžete povšimnout, není to nic vzácného. Mohl jsem si to udělat sám, ale FBT, věřte, FBT, nebo takhle, FBT, znamená to funkce baterie Tesco. Jo, jedině tam koupíte baterie. Ale ta funkce má smysl. Mám tady vzadu bazén o velikosti...
Hodně. Jo, je už po kolaudaci. Jo, normálně už v tom frčíme. Počkej, ale ty jsi to nahrával. Nahrává se to?